Dáme pade? Oh, že bych dal 50 kilů? To by bylo insane. Ale to musím mít jako solidní tryhard. Já dám čur pauzu. Tak, rychle na židli. Kámo, no má. Tribe Verstappen. Už jsem tady, ojoj. Jedem. Sponsorem videa je stránka Sell Your Skins, kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód TRIBE, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Navštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platných metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Sell Your Skins můžete dosáhnout 5 úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Já to potřebuji stihnout. Kamu, movement! Easy chat. Edgebug. Skoro. Easy, pome. Kolik to máme? Vyhrajete rybě hru? No jasně, že jo. That's not. jedem. Vezmeme... Ne, teď oni budou ještě pěšáci, takže... A opovaž se, kámo. Zapomeň na to. dal jsem na ano 5k bodu. Já si myslím, že jsi dal dobře. Nechoď to rampu, nechoď to... Dík. Šupák jeden. To jsem říkal, kámo. Bum. A bombu. Ace! No mě je zle. Kámo. Tak já to musím vyběhnout. Neskočil mu do venty, ne? Okej. Okay. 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 Damn. Kamo, 12:00. Teďka tam nemůžu házet molotov, protože mám tečkový. Kamo, já budu hrát tak dvoj TV playe. Do! Double pick jsem dostal GG. Tak, chat, dívejte se a učte se, jo? Já vám ukážu, jak to tady je zahrát. Oni totiž nechodí vůbec rampu. A já potřebuji mít impact. Impact můžu mít jedině tak, že rašnu had nebo skvíky. A se mě rašovat nechce, takže budu radši rašovat toto. Ale lehni, kámo. Běháme, střílíme, zabijeme Tribeho, protože máme štěstí. Ne. Ne. My spíme u hry. Já si nepotřebuji tolik utilky. I když molotov se mi bude hodit a když tak flash. Ne, on dupl za mnou. Kolik chceš, kámo? Mám bombu. Ne, ono to AKčko spadlo. Kamo, já fightím long range s fucking Macem. Jo, jedině jak můžeš si claimnout bombu? Hovno! Kamo, tak to je tato? Co to bylo? Osmičková skoupa na Macu a DS, vrce přesně. Já jsem se lekl, kámo, do háje. Čer granát. Oh, proč? Kamo? Co to je za pozíčky? Já nechápu jejich pozicování. Borec si stoupne tady do skvíky a bude tady čekat celou dobu a pak z ničeho nic píkne na rampu. On si nečekl ani tady, že by mohl být. Nebo tady tuto pozíčku, kde bychom mohli být takto vypušovaní. On prostě full píkne přímo na rampu. Tak já půjdu do A mainu, dám entry tady outsidem. A pak dám navrch entry. Aha, žlutý to pušuje jako dost nebojácně. Okej. Okej. Okej.
Nice, pěkně. Easy chat, easy. Tak, já to zase to. Drž mi dveře žlutý, prosím tě. A, tam. To jsem mysnul, kámo. Kámo, dát wallbang přes ty. Zase mu hitl. Kolik mám asistů? Ha, 82, 79. Ne, ono vybejtil. Můj ty tondo. O ne. Jeden pro to. Pa, side. Cože? Jak se tam dostal? Či. Okej. A bom. Ten na close není, doufám. A. Hej, já pomoc! Tak, Kobe. Máme bombu, máme bombu. Run and gun. Jeden náboj, GG. Zlákol jsem se. Heaven, heaven. Počkejte, já dám knife. Ok. Lehnout. Nevím, kde poslední. Aha, už vím. Uven. Aha. Co byl body shoot? GG. Okej, okay, okej, okay. 26 fragů, kámo, insane. Jdeme fragovat víc. Jdu vyběhnout rampu. Co to je za flash? To je sabotáž, kámo. Go! GG, on má deagle. Kdyby mám content na video, že jdeme to. A... že jdeme raidnout Startyho, když bude u přítelkyně nebo co. Kao, co by byl content? Chat, já musím dávat killy, já potřebuji na 40. Kámo, děkuji za follow. Tereska, vole. To je alert zbožňu. Běž piknout AWP, vole. To jsem napsal například, že jo, jakože kolik to. No, kdybych měl peníze. 3, 2, 1. Počkej. Kde on jede? Nebo jasně? Okej, okay. Jsem vyfnul totálně spray. Ne, můj kill. Pojďme já. Volkem. Potichu. Okej. Okay. Jáčko clear. Nebudeme dropovat, potřebuji killy. XMK, ojej, ten jde pořešit, chat. Na rampu je jde úplně pořešit. Sbíráme. Opa. Hehe, vedle. Okay, bacha, zůstaňte v singlu, ve dveřích zůstaňte všichni. Vůbec neříkám kvůli tomu, abych mohl dávat killy. Tak, dáme si 6 skoupu. Okej. Okay. Ah, single dveře. Teda co melu. Já ho nevím, že jsou krev, kámo, já ještě řeknu nějaké úplně random info. Yeah. Astralis, is that you? Kámo, to je moje nejoblíbenější taktika, protože dropovat ventou. Mám dobrý spawn na vent drop, ale dostanu tady nejspíš bloka, takže já radši půjdu rampu. Úplně stejně to dopadne. Okej, okay, jeden leží. Nechoď přede mě. Šupák jeden. Jděte na B. A ah, to nečekal borec. Čupák jeden. Tady jsou já. Ale oni musí jít přes rampu. Okej. Okay.
Já jsem ho neviděl přes AKčko, to mohl být ace. GG. Kámo, to se nám to neprohrají. Levé dveře. Don't, no už jsem se lehkal. Ok, ještě 5 kilů chat. Dáme pade? Že bych dal 50 kilů? To bylo insane. Ale to musím mít jako solidní tryhard. Neblokovat! Kámo. Hej, a dost. Hej, já knifenu? Přísahám. Ještě mě hodí bombu. Okej. Okay. Tak, lehnout. Okej. Okay. Okej, okay, tady si to čekli. Jeden mě může jít už heaven. Okej. Okay. Ne, já dám body shoot, to nebyla hlava. No, nechoď za mnou, nechoď za mnou, kamo. Dostaneš blokou, ty vole. Kdyby mě blokl, tak mě ukliknu hlavu, nechce. Jo, mě dal lakáčko, tak to jo. Chce radši mohl nechat, tak jsem byl ready, že musím to. A heaven ještě, proč jsou dva na heavenu? Kámo. 40 fragů. Chat. Dáme nový rekord 50 fragů. Otazník. Kámo, věříte mi? Věříte mi? Hej, ale vyhrajte to. Kámo, je 18, je 19. kolo. A já mám 40 fragů. Vypadá to, že se nesnažím. Já potřebuji jednoduše dát entry killy. Na save, hoši, na save to hrajte. Nechte mě dát entry a pak to vyhrajem. Tak, čekneme smoke, smoke clear. Ne. To ne. Počkej, proč je za mnou? Hoši? Co děláte v tom lobby do háje? Aha. Toto bude větší problém, než jsem si myslel, chat. Toto bude hodně velký problém. Toto bude kurně velký problém. Hoši, dejte mi bombu a neblokujte mě teďka. Já půjdu pro plant. Okay. Full pro plant jdu prostě. Nebudu ani plantit na save, prostě to plantnu pro singly. Je plant pro singly. Ne! Kamu, prostě on se lekne a zabije mě. GG. A já to jsem musel takeovat. Kdybych měl armor, tak jsem ho zabil. Teoreticky, kdyby někdo uměl tento vent drop a udělá ho, tak jsme vyhráli kolo. Kdo mi háže Zeus? Kdo se strolí prostě? Simík, ban prostě bude. Nemám rád, když se jede full tryhard a někdo mě háže furt Zeus do pracky. OK. Jeden leží. Okay, trigger control, čistá trigger control. Týpek ti dal reload peak. True. Bude teďka tady nahoře, ne? Nebo tady? OK. Moment, dva killy. Dva killy. Please. To bude YouTube hra jak svině. Kámo, hlavně v chillu, tribe. Hlavně v chillu, prostě. Jdeš si jenom pro dva killy. Já vám dám backstep na Ačko, počkejte chvilku. Pade. Woo! Já mám to, smůko.
Jsou v lobby, poslední dva. Aha, ne, můj kill. Můj kill. Můj kill, můj kill, můj kill. Joj! 52 killů! GG. Hi YouTube, chat, hi YouTube, hi YouTube. O ty vole. Sice to vyjde asi až tak za 3 týdny, možná 4, ale je to tady, kámo.